Spadl mi kartáček. Ještě jednou. Než. Zase nic, ty vole, ještě jednou. Jak policiální zrušeno, ty vole, co vy kurva děláte, jo, ještě jednou. Teď se tam bude to. A už to přijme. Přijímá to. No nepřijímá. Jsi bosat, matura. Tak to potvrďte, pojďte si, vole. Ne. Kde? Jdu zapad za to.